Tak ahoj LEGO fanoušci, máme tady zatím poslední LEGO novinku od Speedu, a to konkrétně číslo setu 76920 Ford Mustang Dark Horse. Pokud si pamatujete, tak jsem říkal, že tady to je asi nejméně zajímavý set ze Speedu, co se týkalo té březnové vlny. Ale jako musím říct, že opak je asi pravdou. Jako ta stavba mě překvapila. Finální design vypadá fakt dobře. Předtím jsme na to koukali podle fotek, takže jako na fotkách to vypadalo tak nějak prazvláštně. Ale když se to postaví, tak jako model vypadá pěkně. Tady máme teda všechny ty informace. Můžeme tady vidět oficiální licencovaný produkt. Myslím, že tady je i někde přímo plaketa od Fordu. Má tak akorát tady. Takže to bylo, jo, tady máme přímo plaketu od Fordu. Přímo licencovanou nálepku. Jen vidět, jak se to krásně mění, jak je ten Ford v pozadí rozmazaný ve 3D, to je hodně pěkný efekt a jako pěkný doplněk. Úplně v pohodě nálepka. Tak jo, to by bylo všechno ke krabici. A máme tady manuál. Manuál, zase klasika, stručnej, nic nějak zásadního. Čára v postupu, jenom tečka, klasický manuálek. Můžeme vidět, že to bylo snad na tři balíky, mám takový dojem. Tady ani nemáme ukázaný ty balíky, ale mám takový dojem, že to byly tři snad. Tady pak samozřejmě všechny díly, které potřebujeme. A samozřejmě na konci reklamy. Jak můžete vidět, tady to už je poslední set, který nám chyběl do té březnové kolekce. A jsem zvědavý na to, až vyjde v červnu, myslím, květen, červen, jo, v červnu, ty tři další sety. Mají být vlastně ten double set s Mercedesem, tam to je, myslím, že od Astonu, ne? Ten double set s tou formulí a s tím safety kartem. A pak to Lambo, to mě jako mega zajímá, to vypadá hodně dobře, to samostatný Lambo. Tak jo, hele, tady máme pak figurku, máme tady krásně brand Mustang Dark Horse. Vidíme nějakou pouliční závodnici nejspíš. Má i vlasy udělané jakoby do takového punkového stylu. Samozřejmě mikina, žádná kombinéza. A vzadu tak můžeme vidět krásně toho koně logo a tady ty doplňky k tomu. Vypadá to fakt pěkně. Za mě hodně povedená figurka, jako obličej a takový. A vlasy mi připomínají hodně styl Ninjaga. V obličeji taky docela jako trošku na Ninjago a zbytek klasická figurka. Nevím, přijde mi to tak, napište do komentáře, určitě se o tom můžeme pobavit. Tak to by bylo k figurce a jdem na hlavní věc a to je tento model. Můžeme vidět krásně ty linie tady vepředu, samozřejmě nesmí chybět. No, znak Mustanga. Hodně pěkně, myslím, že to byla nálepka. Tady krásně udělaný ty světla tím placatým dílkem. Pěkný detail a předek je hodně povedený. Můžeme vidět i ten dravej styl je tam vidět v tom modelu a je to hodně pěkně. Tady pak máme kapotu, tady se skládanou z dílku a posazenou jenom dovnitř, ale myslím si, že účel to splní a vypadá to hodně pěkně. K tady tomu modelu jsme dostali teda i sadu disku, klasicky zase tady ty prstencový a pak tady ty hvězdicový. Takže to za mě v pohodě. Zde pak máme nálepku, která vyznačuje jakoby kliky dveří. Celkově ten model je robustní, takže na hraní úplně v pohodě, nebál bych se ho použít. Jako, fakt je docela dost robustní, akorát můžeme vidět tady v prostředku se to trošku ohýbá, ale to je úplně v pohodě, jako hraní to úplně s přehledem vydrží.
Tak, tady pak máme ještě značku toho Dark Horse a z druhé strany úplně to samý. Tady pak máme zadní část. Já mám trošku a klesla. Jo, tam je ten pin jenom. Tak, tady máme krásně zadní světla, nahoře taky. Pěkně udělaný design toho křídla, jak je to tady sešikmený. Pěkně povedený. Samozřejmě vzadu znak Dark Horse a čtveřice výfuku. Za mě zadek se taky poved. Tady krásně nějaký malý křídlo jenom, decentní, ale úplně bohatě to k tomu autu stačí. Tak, podíváme se dovnitřku. Můžeme tady vidět dvojici sedadel. Samozřejmě tady volant, nějaký ty údaje o autě. Můžeme tady vidět panel jakoby s informacemi, jízdní módy. Volant se nám krásně točí. Škoda, že netočí s kolama, ale tak většinou speedy jsou jenom statický. Tady pak můžeme vidět i plaketku ještě Mustang Dark Horse. Ale musím říct, že ten vnitřek se povedl. Vypadá fakt pěkně. I ten styl těch sedaček. Tady pak máme samozřejmě řadící páku a ten vnitřek se povedl. Tak, to by byl vnitřek a jakoby celkový pohled toho auta a dnešní recenze by to bylo všechno. 100% se uvidíme u nějaký další. Já vám zatím díky a čau čau.